Tak fajn, podíváme se, jak to vypadá v anketě. No, je pravda, že jeho boss fight jsme zatím nerozebrali, takže jdeme na to. Já jsem Lord Nerdus a dneska se podíváme na Samur Makera, už v podstatě po třetí, z herní série Doom. Samur byl původně seraf, který věrně sloužil otci a byl zodpovědný za správu světů, které stvořil. Pokud nemáte tušení, kdo jsou serafové anebo kdo je otec, tak byste v rohu měli mít videa o nich, ale ve zkratce, otec je, řekněme, bůh stvořitel z Doom univerza a serafové jsou jeho jacísi asistenti, můžeme říct, že jsou to archandělé. To je asi nejpřesnější. Samur Maker pomohl ku příkladu porazit Davota, prvního temného pána, a dočasně tak pomohl zastavit hrozbu, kterou představovalo peklo. O vládcích pekel, nebo takzvaných temných pánech, The Dark Lords, mám opět vlastní video, který byste teďka měli mít v horním rohu. Otec se po tady tomhle souboji stáhl z fyzické formy a Samur měl za úkol hlídat orb, ve kterém byla uložena otcova životní esence. Ta životní esence je něco jako duše, ale nic moc o tom vlastně nevíme. Tady ten orb Samur odnesl do chrámu Luminarium, který se nacházel v Urdaku, kam si chodili Makeři pro radu a pro pomoc. Když měl otec pocit, že se z pekla opět stává hrozba, tak nařídil Samurovi, aby odnesl jeho orb na bezpečné místo a tímto místem byla svatyně v krvavých bažinách, kde byl ukryt i orb s životní esencí Davota, toho prvního temného pána z pekla. Tady tohle se ovšem nelíbilo Makerům, protože je to zanechalo velmi zranitelnými a počasem měli pocit, že nemají jinou možnost, než se spojit s peklem, aby přežili. A v průběhu toho označili Samura za heretika, ale jemu to bylo celkem jedno, protože v podstatě jednal na otcovi přímé rozkazy. Během nesvaté války Argent Dnuru proti silám pekla sehrál Samur velmi podstatnou roli, když během jedné z bitev, konkrétně se jednalo, pokud vím, o bitvu o město Taras Nabad, podrobil Slayera účinkům tzv. Divinity Machine. Jednalo se o makerské zařízení, které dalo člověku neuvěřitelné schopnosti jako velkou sílu, rychlost, obratnost, vytrvalost, zuřivost a spoustu dalších vlastností, ale jednalo se o velmi nepříjemný proces, který byl téměř podobný agónii. Ale Slayer díky tomu porazil pekelného titána jménem Dreadnought, takže se to očividně vyplatilo. Ovšem, vzhledem k tomu, že Samur opět jednal bez souhlasu Khan Maker, vládkyně Makerů, tak byly jeho činy vnímány jako hereze, v tomto případě už jako hereze jednoho z v podstatě nejvyššího rázu, a byl de facto vyhoštěn z Urdaku. Což se mu ovšem hodilo, protože dostal od otce za úkol odejít na zemi a dohlédnout na to, že lidi neposerou úplně objevení Argent energie a řekněme, že nenapáchají víc škody než užitku. Za tímhle účelem si Samur vytvořil falešnou identitu, kterou známe jako Samuel Hayden, nebo Dr. Samuel Hayden, a opět o ní mám vlastní video. V této podobě lidem pomáhal zpracovat Argent energii a vyřešit tak energetickou krizi na Zemi a potají chystal lidi na válku s peklem. V Doomu 2016 jsme byli svědky jeho asistence Slayerovi a v Doomu Eternal se dozvídáme, že vedl odboj proti silám pekla v dobách Slayerovy nepřítomnosti a potom Slayerovi opět asistoval. V DLCčku k Doomu Eternal s titulem The Ancient Gods Part 1, Prastaří bohové část první, poté nabádal Slayera, aby mu pomohl získat jeho staré seravské tělo, v čemž mu Slayer pomohl, a také Slayera žádal, aby mu donesl orb s otcovou životní esencí, neboť potřeboval otcovou pomoc, aby přežil. Slayer se ovšem rozhodl jeho povely neuposlechnout, což vyústilo v souboj mezi Slayerem a Samur Makerem, a v tomto případě se jedná o finální boss fight z tohoto DLCčka The Ancient Gods Part 1. Tenhle ten souboj má konkrétně 5 fází a abych byl upřímný, když jsem to hrál, tak u třetí fáze už jsem toho měl plný zuby, protože se jedná o neuvěřitelně frustrující a otravný boss fight, ale k tomu se záhy dostaneme. V první fázi se Samur pouze teleportuje po aréně a máme i zde hezké indikátory, kde se objeví, takže to není moc veliký problém. Krom toho ale Samur střílí trojce energetických projektilů, někdy i v více vlnách, a vyvolává velké koule, které připomínají oči, které strší blesky na všechny strany. Tyto oči jsou v této fázi asi to nejhorší, protože po jejich zásahu máme rozdrněnou vizi a moc toho nevidíme. Občas se v aréně objeví i zombie, abychom si z nich mohli doplnit munici, což se hodí. Ve druhé fázi si Samur vytvoří štít napájený dvěma duchy, kteří posednou Mancubuse a Hell Knighta.
Mancubus je velmi otravný, ale pokud dáváte trochu pozor, tak není kdo ví jak nebezpečný, i když je posednutý duchem, ale Hell Knight může opravdu zatopit, což teda neplatí o běžném Hell Knightovi, platí to pouze o posedlé verzi Hell Knighta, ale jakmile se těchhle z těch dvou démonů zbavíte, tak musíte zničit ještě ty duchy a potom už stačí dát Samurovi ránu pěstí a jdete do další fáze. Ve třetí fázi se Samur stáhne pryč z arény a trošičku ji předělá. Vysunou se z ní čtyři plošiny a podlaha pod nimi se zalije elektrickým polem. De facto podlaha je láva bullshit. Toto se občas objeví i na těch čtyřech bezpečných platformách, ale vždycky jenom na dvou zároveň, což znamená, že je potřeba hlídat si, na které stojíte a na kterou můžete přeskočit. Samur sám je za štítem a nejde ho zranit. K tomu tu máme ale kakodémony, které na nás posílá. Když dva z nich zabijeme, vygeneruje Samur velké lasery, které se budou hýbat tam a zpět po bezpečných platformách, aby hráče zabili. Ty ale po nějakém čase zmizí a souboj se přesouvá do další fáze. Ve čtvrté fázi už je země bezpečná a Samur je opět zranitelný. Bude se ale držet hodně vysoko a posílat na hráče různé sítě laserů, takže není od věci pokusit se na ty stále vyvýšené platformy vylézt, abychom měli trošičku lepší šanci na něj střílet. Budou se zde také neustále objevovat tzv. Krvavý makeři nebo Blood Angels, chcete-li, což není vůbec příjemný nepřítel. Jsou chráněni štítem, který zmizí pouze, když vyvolávají svůj hlavní útok, při kterém to vypadá, jako kdyby vyvolávali obří kříž, ale přesná střela do hlavy v tento moment by je měla rychle poslat do záhrobí a zároveň vám dát slušné množství munice i nějaké ty štíty a životy. Během toho je samozřejmě potřeba střílet i do samotného Samur Makera, než dostanete jeho životy zpátky na nulu. V páté fázi si Samur opět vyvolá štít a dva duchy. Tentokrát k tomu ale má Pain Elementala a Dreadknighta. V obou případech se jedná o vcelku nebezpečné démony, kteří jsou s duchem opravdová hrozba. Pain Elemental má velký dosah, drží si odstup a dává velké poškození a Dreadknight se vám bude neustále držet za zadkem a bude se vás snažit rozsekat na kousky, což znamená, že doporučuji zbavit se jako první Dreadknighta, ale na Pain Elementala nesmíte zapomenout, jinak vás zabije. Jakmile ovšem tyhle démony zabijete a zničíte i ty duchy, tak máte vyhráno a stačí dorazit Samur Makera. Já každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě nezapomeňte dát like, popřípadě odběr. Do komentářů mi napište, jestli se vám líbí nový intro, protože jste si asi všimli, že tady zkouším nový intro, takže budu moc rád za jakoukoliv zpětnou vazbu v komentářích. Budu taky moc rád, když tohle video nazdílíte svým kamarádům, který by třeba mohl taky Doom zajímat nebo celkově hry. Já vám každopádně děkuju za zhlédnutí a doufám, že se uvidíme u dalšího videa.